taková jednouka. Ale ty Benchies of Inisherin, kámo, dostali 9 nominací. A to je fakt, jako... Já jsem včera u toho chcípal, jakože mi to tak strašně bavilo. A nemyslím, že jde vlastně tady vůbec. Já jsem viděl tvůj příspěvek, jako no. To je, je tam Colin, jo? Colin Farrell a Brandon Gleeson a hráli spolu v těch Brugách, jestli víš? No, jestli. Brugy jsou prostě geniální a to je o to samý režiséra. Mm-hmm, udělal, já vím, no. Udělal Brugy, on udělal... Já na to právě koukal, no. Udělal Brugy, udělal 7 psychopatů, což je taky prostě geniální, jaký tam hraje Colin, že jo, Sam Rockwell, ty vole, prostě úplně, on má úplně geniální casting, hrozně se mi líbí, jak ty lidi tam dává. Pak má ty 3 billboardy za kousek za Ebbingem. Jo, to je dobrý, no, což to jsem taky koukal, to je vynikající. To je prostě úžasný, mám taky Oscarovej, že jo. A ty výhly si nešlo, tam menší z Ovinish, a to jsou 4 filmy, všechny je napsal, všude je ten Colin a tohle. A je to takové, že se mi zdá, že by mohl být novej, lehce jistě, Scorsese jako Leonardo, Scorsese nebo takovýhle ty prostě. A je to o tom, že vlastně oni bydlejí na ostrově Inisherin, někde v Irsku, nebo vedle Irska, že jo, kde to má, koukal jsem, 268 obyvatel. Což je docela jako tyhle ujetý, když si řekneš, že jsi úplně jako prostě fakt jenom na tom ostrově a furt ty samý lidi, takže tam chodí do té samé hospody, tohle to. A vlastně začíná to tím, že on jde do té hospody a má tam kam, ten Colin a má tam kámoše Colm, se jmenuje Colm. Hello Colm. A já jsem si myslel, že je to Colm a on je to fakt Colm, co si pak pustil k tomu titulky. To bylo strašný. McGregor. Ale máš to, máš... Já víš, že Netflix má chyby v titulka. Všiml jsem z toho. Kurevsky, strašně moc. Ale víš, tady máme korektora. No a on přijde do hospody a je tam ten Colm. A ten Colm mu řekne, že se s ním prostě nechce bavit. Decej, tak to začne. On pak jde domů a za tou dou, za sestrou, s kterou bydlí. A ona mu řekne, no možná už tě nemá prostě jenom rád, víš co. A on řekne se to vlastně a takhle a další den tam jde a prostě Colm říká, že prostě nechce se tomu bavit, už nemám rád, víš to prostě. A on to jako nechce furt pochopit a tohleto a on pak mu řekne, od teď, kdykoliv se mnou budeš mluvit, tak já si uříznu prst a hodím ho po tobě. A prostě je to přesně takovýhle ten humor, těch 7 psychopatů, tak Brugách, se Brugy se vyskal. Brugách je prostě jeden z nejlepších filmů, určitě jako za to měl Colm dostat toho Oscara. Ale bylo to, jak jsem říkal, Jirkovi, takový film, který po dlouhý době mě mrzel, že nebyl v kině, protože kdybychom byli na čas v premiéře, tak to je přesně takový ten humor, který si ty lidi budou tam smát, víš, takže myslím, že bys byl normál v kině, jak se tomu ani nezasměju. Hmm. Každopádně... Má to 9 Oscarových nominací a doufám, jako, že to vyhraje i ten nejlepší film, protože fakt to bylo krásně natočený, to je nádherný. Jo, tak já se na to určitě podívám. Jako doporučuji to, zaplatím a podívám. Samozřejmě, ať ti to budu streamovat ze svojí, já nevím, ze Cinema City karty. Jasně, jo, počítám s tím.